Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Kriminálku, v níž se podezřelý pokouší vypátrat vraha na vlastní pěst. Napínavé psychologické drama z justičního prostředí. Nebo komedii o nástrahách, které číhají na spisovatele na zahraničním studijním pobytu. Smrt si vybírá, případ pro obhajcu a co řekne žena? V sobotu večer sledujte Film na přání. Vybírejte na csfilm.joj.cz.